Dobré odpoledne. Můžeme začít poslední blok naší společné diskuze ke stému výročí vzniku Československého státu. Tentokrát se tedy v našich úvahách, v našich diskuzích, v našich otázkách posuneme v podstatě už na práh současnosti a samozřejmě vlastně přímo do naší aktuální současnosti. A na úvod bych asi tedy položil oběma vzácným hostům, které tady vítám z pozice moderátora, byť tady vlastně otec generální vikář v podstatě hostitelem, tak já bych tady přivítal především pana biskupa Ladislava Hučka, který je tedy biskupem apoštolského řeckokatolického exarchátu v Praze a má v podstatě tedy vlastně tu zkušenost. Je tak tedy člověka, který zažil duchovní aktivity už v době komunismu. Dále pak má zkušenost člověka, který tedy má vlastně východní tradici liturgickou sobě zažitou a současně tedy reprezentuje ještě ten důležitý pohled tedy člověka ze Slovenska, nebo slovenského rodáka. A pak samozřejmě tady, jak jsem řekl, vlastně je to trošku protimluv vítat tedy domácího na domácí půdě otce generálního vikáře brněnské diecéze Jiřího Mikuláška. A si myslím, že právě oba dva můžou tedy dát velmi zajímavé podněty právě k tomu, co se týká reflexe naší současnosti. Ale přece jenom slavíme 100 let a v tomto směru si myslím, že by asi bylo určitě dobré na úvod zmínit z vašeho pohledu, jaké historické zkušenosti, jaké historické dědictví si odnesli katoličtí křesťané do té doby po roce 1989. Přece jenom už se tady hovořilo o řadě duchovních impulzů, o řadě tedy i problémových okruhů, o řadě samozřejmě inspirací. Já bych tady se možná ještě vrátil částečně k tomu, co jsme tady slyšeli, a to je konec komunistické éry, protože v ní si myslím, že církev zažívala do velké míry, katolická církev, do velké míry hvězdnou hodinu, protože byly tady akce, jako byl Velehrad v roce 1985, Velká pouť, dále pak petice za náboženskou svobodu, kterou podepsalo více než 600 tisíc lidí a nebyli to jenom věřící. Pak je tady velký, řekl bych, docela i sebevědomý projekt desetiletí duchovní obnovy a tohleto všechno nějakým způsobem formovalo katolické křesťany a nejen je v tom období. Před rokem 89 částečně se přelila tahleta zkušenost i do toho období po listopadu 89, ale samozřejmě je tady třeba spousta otázek, které zůstávají jakoby ve vzduchu, to znamená, jestli se podařilo církvi vlastně využít tohle dědictví, které si získala nebo nějakým způsobem vytvářela během samozřejmě celé doby, ale zvlášť v těch 80. letech, jestli tady vlastně
jsme jako katoličtí křesťané, jako tedy obec věřících, neprohospodařili ty momenty, pozitivní momenty, které tady byly, protože přece jenom po roce 90 sice ještě přišla velice, řekl bych, bohatá jak na ty duchovní impulzy návštěva papeže Jana Pavla II. V roce 90, pak samozřejmě, ale se zdá, jakoby církev zase ustupovala trošku ze scény. Takže já bych možná tedy tu první otázku oběma otcům položil právě na to, jak oni vnímají ze svého pohledu to, jak se využilo nebo nevyužilo to dědictví a ta zkušenost z doby nesvobody. Tady bych asi... Jo, pro mě si vzpomínám, když se tady mluví o takzvané revoluci, na ty okamžiky, které byly tak oddělené, odlišné od toho, co jsme asi na 40 let tehda zažívali, co se nemohlo, co bylo zakázané, co jsme si ani nedokázali představit, že přijde papež, to už byl vrchol, ale že vůbec v televizi bude přenos bohoslužby z Vatikánu, papež to bude sloužit a my to budeme v celostátním okruhu se na to dívat. Mohu se pochválit, že jsem byl první komentátor těchto bohoslužby, když jsem byl laik ještě tehda. A takže to byl taková zajímavá situace, ale já jsem v té době už hned, jak jsem pracoval v naftovém plynárském průmyslu, tak od 1. ledna jsem skončil a jsem šel do Katolických novin pracovat. Čiže hned jsem ze dne na den jsem to změnil, takže z toho titulu pak jsem začal být aktivní v těchto otázkách. Pak jsem pracoval v biskupské konferenci, jsem se účastňoval na těch prvních biskupských federálních ještě konferencích, tehdy jedna byla v Praze a jedna byla v Olomouci, co jsem ještě zažil, pak už to bylo jedna na Slovensku ve Vrícku, tam byla ještě jedna konference federální, jo, ještě společná česká, slovenská. Takže na to byly takové přechodné období, které jsme museli nějak to, co bylo předtím, a jak jsme se na to dívali předtím, najednou se to jako ze dne na den změnilo takto, úplně opačně. A pozitivně, tam jsme chodili s těmi klíčemi zvonit. Jo, na to taky bylo, protože lidi si spolu si uvědomili, že mají moc, že mají sílu, že mohou něco dosáhnout, že někdo proti ním už tady nebude zasahovat, nebude, čili taky počet svobody a radosti. To, že pak přišly jiné starosti a jiné okamžiky, to už je jiná věc. Já bych začal vzpomínkou, my jsme v roce 1989 se nám podařilo dostat se do Rakouska a do Itálie. Byl to v září 89. A když jsme se vraceli zpátky, tam jsme si nabrali knížek z akademie a ze slovenských knížek. Pečlivě jsme vybírali, aby tam nebylo nic protistátního. Jo. Tak v Hevlíně nám to všechno zabavili. A když jsme protestovali, že jsme kněží, jsou to náboženské knížky, tak říkali, no, a že to prostě tam nic v tom není. Ale ten
ti, kdo to vydávali, tak ti mají nepřátelský poměr k našemu zřízení socialistickému. Potom se nám to podařilo dostat zpátky, protože jakž to tady prasklo, tak ono to bylo tady na Lenince, tak jsme to dostali pak zpátky. Jo. Tam jsme čekali 4 hodiny, protože my jsme chtěli, aby nám to napsali potvrzení, všechno prostě, kolik jsme nám toho zabavili, aby nám tam nemohli něco přidat. Byli jsme 4, takže to trvalo 4 hodiny, než to tam ten Bosco tam psal na strachy. My jsme chodili kolem auta s ružencem a modlili jsme se ruženec. No, takže to je tak, jak si předtím, ale ono už vlastně tady se něco dělo, právě ta změna, to desetiletí duchovní obnovy přineslo jednu věc. Každý rok vlastně byl věnovaný nějakému svěci a jeden rok byla Anežka. A ten rok se podařilo, že stát dovolil řeholím, že mohou přijímat, ženským řeholím, že mohou přijímat děvčata do řehole. To bylo ještě vlastně tím, a myslím, že právě to i uspíšilo to svatořečení Anežky, tady tato desetiletí. Takže to byla taková, bych řekl, hvězdná hodina. Já si vzpomínám, když prostě bylo to poděkování za Anežku a teď ten milionový zástup došel na Letnou a když tam byli nakonec vyzvaní k odpuštění a k očenáši, jak se vlastně ten milion lidí, tak jak to kdo uměl, jak se modlil očenáš. A to byla taková chvíle jakési pro mě osobně a možná pro mnoho lidí, tak boží blízkosti. Že tehdy vnímali lidé tu svobodu jako boží dar. A jako, že Anežka nás vlastně uvedla i do té Evropy, jo, o které jsme byli odděleni, jo, jakési i sebevědomí, které z toho vyplývá. Tak to vidím jako takovou velkou věc, která byla takovým startem. Potom, když přišel Nuncius a byl to monsignor Coppa, který byl opravdu takový lidský, který jako po těch reprezentoval Vatikán, který byl u nás pořád prostě všelijak ponižovaný, jo, tak najednou přijde usměvavý člověk, který je lidem blízký. Jo. Tak i toto k tomu přispělo, že a když vezmeme vlastně to Rose von Rom, jo, na začátku republiky a najednou prostě je pozvaný papež a vlastně ta další etapa života našeho národa začíná papežskou návštěvou. Tak tady nějaká změna tady je, jako je na ten start. Jo. Potom někteří říkají, že se to prostě, že jsme pronedbali něco. No, já nevím, jak jsme moc pronedbali, ale ono jednak naše dieceze byla 18 roků bez biskupa. A tady na biskupství se jenom dávali dispenze k manželství v podstatě. Nic jiného nemohl ten ordinář dělat. Jo. Nebyli katecheti, mládež, rodiny, charita, nemocnice a tak dále. To všechno nefungovalo. K tomu bylo potřeba vytvořit struktury nějaké. Jo. Takže vlastně je to taková nová doba zakládání. Zakládání biskupství v podstatě. Teď přišli biskupové, předtím byl jediný Tomášek už, který stařeček, jo, 90 letej. A teď vlastně, koho se měli zeptat ti biskupové, jak se to biskupuje, jak se to dělá vůbec. Jo? Takže toto všechno vlastně, ta generace, bych řekl, vlastně se věnovala tomu, že u nás vlastně jakoby se znovu zakládaly ty struktury církve, do kterých je potřeba vstoupit. Když se říká, že prostě tehdy jako bylo to, no, já jsem si přitom uvědomil, když Pán Ježíš začal mluvit eucharistii, tak prostě mnozí od něho odešli a už s ním nechodili. To první, když to bylo prostě, jako, jak si to nadšení a tak dále. Někteří i začali chodit do kostela tehdy, protože si mysleli, že církev bude mít větší vliv ještě. Že? Pak proti tomu někdo vystoupil s tím, že hrozí černá totalita. To takový zlobný prostě tenhle pohled na to. Že?
tak vlastně jakmile se začalo požadovat něco po těch lidech, jo, jakmile došlo na to, na ten osobní jako nějaký život, tak už prostě se vzdálili. Ale zase není to úplně, já jsem byl tady farázem v té době, když to v těch první dva roky, a přišli třeba kvůli křtu. Ani jeden, ani maminka, ani tatínek nebyli pokřtění. Říkám, no ale tak, když chcete dítě pokřtit, jak je budete vychovávat? To bude, je potřeba, abyste začali tady chodit na nějaký přínosnost, s tím počítáme. A on najednou se zarazil a říká, ale když bylo to sčítání, my jsme se nehlásili jako katolíci. To byli nepokřtění lidé, jo, kteří měli sympatie k církvi. A myslím, že i těchto lidí je pořád dost, jo, že je potřeba jenom si jich umět všimnout a být k dispozici těm lidem. Takže to tak, jako bych nevzal, tak díky. Jo, tak. Tady, myslím, dobře zaznělo, že vlastně jeden z těch, ještě bych tedy, než budeme pokračovat, zase připomněl to, že samozřejmě pro vás je možnost položit na oba dva diskutující dotazy a ty lístky jsou asi v té zadní místnosti připraveny. Už se nesou. Tady právě paní Packová má ty lístky, takže pokud budete chtít položit oběma osm nějaké dotazy, tak je možnost tady na těchto lístkách. To jenom abych splnil také tuto organizační povinnost moderátora. Ale bych se vrátil tedy k té naší diskuzi. Tedy otec generální vikář tady zmínil právě jako jeden z těch důležitých momentů, kdy tedy církev si myslím poměrně uspěla, je obnovení struktur, tedy znovu obnovení struktur, tedy jmenování biskupů, obnovení činnosti řeholních řádů, jak mužských, tak ženských, školství, ale právě i vznik nových institucí, to znamená církevních škol, církevních nemocnic, charitativních zařízení, dále pak samozřejmě služba, duchovní služba, jak tedy v těch sociálních službách, tak ale třeba v armádě. A další vlastně tyhle ty, řekl bych, velice pozitivně vnímané skutečnosti, kdy církev vlastně prezentuje svoje bohatství pro širší společnost, pro společnost, která vlastně ani v zásadě není nějak duchovně zakotvená, protože tady ty služby jsou nabízeny napříč. Ale pak je tady vlastně otázka, kterou bych chtěl taky položit vlastně z toho počátku, a to je, řekl bych, až nekonečný příběh církevních restitucí. A také to, co vlastně v současné době kolem církevních restitucí bylo, a možná ještě bude. Já bych nechtěl vlastně se soustředit příliš na tuto otázku, ale myslím si, že je dobré vlastně slyšet i váš názor tady k tomu, co dobrého můžou nebo mohli přinést církevní instituce a co naopak vidíte jako určitý problém, jak tedy v minulosti, tak v přítomnosti. Stát tím odnětím majetku a tím svým zákonem, už to číslo si nepamatuji, podle kterého se to řídilo tehda, 49 ano, se zavázalo, že bude stát platit kněze a bude i všechny potřeby radit, já nevím, stěhování nebo cesty a tak dále. Jenže stát pak, když přišla svoboda, zjistil, že se dostal do takové dosti slepé uličky, protože těch církví narůstalo. Kdo byl kněz? No, kněz byl každý pomalu.
nějaký pastorační asistent a kdo si nadiktoval nějaká diecéze nebo církev 50, tak 50, dobře, tak budeme platit 50 lidí jako pastorační asistentů. Jo, a on pak se další církvi ještě nahlasovali, takže ono to mohlo jít podle toho zákona, ale ne toho, to už byl ten tak číslo 3. Tam byl další zákon, který parlament schválil, ale taky nebyl moc dobrý a církev stát na to, myslím, že doplácel. No, že tam se platili velké sumy a mohli se platit velké sumy ještě dál. Takže to bylo i nejen zájmem církví jako ostatních, ale i zájmem státu, aby se to vyřešilo. A tam byly komisie, jednalo se dosti dlouho, několik let, až pak konečně, když přišla ta vláda, která řekla ano, tak to musíme rozetnout a budeme to, tak to nám se dostalo. Jenomže tam každá církev dostala tolik, kolik vlastně dostávala doteď. Jo, kolik si nárokovala, tak tímto způsobem se ta suma počítala složitě, ale z majetku to bylo katolické církve. Všechno nebylo, ostatní církvi neměly žádné majetky a to byly odloučeny z toho rozpočtu státního, aby se už více, aby se staly samostatné. Takže to, co dneska se mluví o tom zdanění církevních restitucí, protože tam se 30 let mělo platit každé církvi určitá suma, pro každou církev nějaká jiná samozřejmě, ale vždy ta stejná, po 30 let, tak ta měla vytvořit pro tu církev tu samostatní základnu ekonomickou, z které pak má žít i dalších 100 let, 200 let, 20 let, nevím, kolik ještě bude existovat, nebo se spojí, nebo nějak tak. Takže dnešní politické boje jdou o to, že oni chtějí snížit trošku to, co dostala církev. A církev nedostala plně to, co jí bylo vzato. O tom se bude ještě asi diskutovat. Katolická církev. Ano, některé církvy ani neexistovaly v té době, takže tam se jim nemohlo nic vracet. Ale to už to by se udělalo kvůli tomu, aby se odstřihli od státního rozpočtu všechny církve podle toho zákona. Takže dneska je tu pokoj, je to jako jasné a jen ty, kteří do toho vrtají, tak dělají neplechu. No, je to zneužíváno vlastně, protože říkají, tak dostali jste majetky, tak jo. Ale ti lidé neví, že vlastně my jsme dostali jenom to, co vlastně už bylo, my jsme dostali prakticky platy, na platy zaměstnanců církve, jenom peníze. Jo. A tyto, vlastně to, co teďka vlastně se dostáváme i v těch finančních náhradách a podobně, tak vlastně má sloužit na to, abychom do budoucna mohli vlastně existovat vlastně, jako bych řekl, ústředí na biskupství a podobně. Jo? A jednotliví kněží, aby byli nějakým způsobem jako zajištění. Jenom takový příklad, teď mě říkal jeden kněz, pozvali si ho na obecní úřad nebo úřad městské části, jo? A tam střícná starostka, nová teďka, říká, tak nám, pana faráři, řekněte, jak to vlastně s tou církví je. A tak on něco říká, a ona říká, kolik máte plat? Říká, 13 800. Tak prostě spadla brada. Jo. A ona říká, ale mně to stačí, já jsem sám, tak mně to jako stačí, já si nestěžuju. Jo.
tak dostal na opravu kostela, dostal 100 tisíc. Protože ti lidi viděli, že to není pro něj, jo? Že to vůbec není ani pro ně, že z toho vlastně nic nemá. Že? Takže to je, ale to se zneužívá, se to prostě církev dostala majetky. Jo? Tak, ale teď je to prostě, co dostala majetky, tak ty jsou vlastně ve stavu, je to vybydlené všechno a tak dále, čili musí se s tím něco dělat. Je to starost, ale je tady ta věc důležitá, že najednou stojíme na vlastní nohou. Jo? Musíme se o sebe postarat nějak, jo? Ale už nám do toho nikdo dřív, když třeba jako generálně vykáže, tak když přišly peníze na platy kněží, tak co se nevyužilo, třeba ti kněží umřeli nebo prostě nějakým způsobem, tak to, buď se to muselo rozdělit jako příplatek těm ostatním, nebo vrátit. Ale nedalo se použít ty peníze, třeba já vím 5 milionů, nedalo se to použít na to, aby se někde něco opravil kostel za to nebo něco. To bylo přísně vázané jenom na ty platy. Jo. A, víc nám a to se ještě snižovalo. Takže najednou přišlo, že nedostaneme vlastně na ty jenom základní platy. Jo. Nebo že už nebudou platit třeba uklizečky na biskupství. Je měsíci na ministerstvu uklízí sami, nebo jak to dělají. Ale takže to se snižovalo a to představovalo za ten rok třeba 850 tisíc, najednou bylo míň, aniž by to někdo na to upozornil. Takže je dobře, že se to stalo a že máme s tím teď starosti, ale taky si lidi musí víc uvědomit, že to je jejich církev a že to jsou jejich kněží a že se jako musí nějak i o to postarat, aby církev mohla žít dál. A myslím, já v tom jsem optimista. Tak. Děkuju. Samozřejmě církevní debata o, řekl bych, takzvaných církevních restitucích, protože v podstatě nedošlo k návratu veškerého tedy majetku. Samozřejmě, ale je spojená i s dalšími diskuzemi, které se už týkají dejme tomu sekulárního charakteru České republiky, které souvisí s tím, že samozřejmě po té euforii po roce 1989, kdy samozřejmě i celá řada lidí, kteří neměli předtím vztah k katolické církvi, se k ní hlásili už z toho důvodu, že si například mysleli, že jim to třeba zajistí lepší kariéry, že jim to zajistí i jakoby lepší pozici. Dokonce i vlastně někteří komunisté si mysleli, že stačilo vlastně vyměnit legitimaci za to, že jste nějakými křesťany, když samozřejmě o tom neměli žádnou představu. Po obrovských tedy vlnách nadšení, které provázely tu první návštěvu papeže Jana Pavla II., tak je tady vidět během té doby, kterou teď vlastně máme za sebou, tedy zhruba těch 30 let, velmi výrazný pokles nejenom tedy věřících, ale i pokles zájmu o duchovní povolání, jak v Řeholích, tak samozřejmě v diecézi městu. A zase je to ten rozdíl v roce 1990, obrovský zájem o studium na teologických fakultách. Takže tady vlastně se otevírá otázka, jak má církev s touhletou situací poklesu věřících a poklesu duchovních povolání pracovat. No, tak to je velmi těžká otázka, kterou se zabývají synody a konference biskupů a tak dál. No ale tak aspoň pár bodů k tomu říct vlastní zkušenosti. Víme, že povolání se rodí v rodině jako první místo, kde se kdo jak narodí, jak dostane výchovu. Není to
jak by se odvážil říct, že to není absolutně, ale tak bych řekl možno 90%, jo, se dostává v té rodině. Čili se věnovat rodinám, pěstovat rodiny. A to je velká diskuse, velká debata i o té mládeži, co dneska je ta synoda skončila, protože i ta mládež nepadne z nebe nějak tak, ale nebo na zelené louce, ale vždycky vychází z rodiny, se zrodí, tam se narodí, tam dostane výchovu a ta mládež pak jde, čili to se týká kněží, ale i vůbec všech mladých, povolání všech mladých. Čili rodina je ten základ, který se musí církev věnovat. A pokud tam se nedostane zdravá výchova, principiálna podle evangelia, podle katechismu, podle i přirozených zásad, základů, přirozeného dobra. No, čili všechno dohromady, to je kříž, to samozřejmě něco stojí, to není zdarma, ale až když se do toho vložíme, do toho investujeme, do toho tomu se věnujeme, tak pak je vidět plody, ale ty plody jsou dlouhé. Samozřejmě nemůžeme zapomenout na modlitbu, na duchovní život a na všechno. To tvoří jednotu naše života, naše rodiny, liturgický život, sakramentální život a katechetický, ale i pak ten přirozeně normální, který se lidi mezi sebou komunikují. Takže to povolání a další bod, který, žel Bohu, je velmi taky opomíjený v těch našich diskusích, je i demografie. No, demografická, jak se říkají, smrt nebo demografická zima, nějaký mráz, že je málo dětí, jedno dítě, maximálně dvě v rodině. Samozřejmě ta pak ty povolání k celibátu, zasvěcení, se v takovýchto rodinách už i když to dítě chce, tak rodiče dělají všechno pro to, aby se tam od toho upustilo a slibují, dávají všelijaké. Není to u každého samozřejmě, ale u mnoha rodinách jsem to viděl, zažil, že ty rodiče dělali všechno pro to, aby se do toho semináře nebo do toho řádu nedostal. Takže tady se musíme na tyto dvě věci, na rodinu, ale ta rodina musí být otevřena k životu. A pokud není otevřena k životu, tak pak se můžeme dělat, co chceme, jak kněží. Moc to neuděláme. No, jednak já mám 76 roků a když jsem začínal, tak jsme měli povinné náboženství ještě do 50. roku, od 48. Jo. Potom začalo ubývat děti v náboženství, co chodili do náboženství, takže když jsem byl v 7. třídě, to byl poslední rok, kdy se náboženství učilo ještě, tak nás z té třídy zbylo asi 5 nebo 6 z celé třídy. Jo. Kteří ještě se hlásili, a to ještě všichni nechodili do kostela, nebyli všichni z rodin, které chodili do kostela, ale nějak to v té rodině žilo. Čili když to dneska takhle vezmeme, tak dneska už jsou babičky i prababičky, které nechodili do náboženství. A jak můžete chtít po těchto prababičkách a babičkách, aby předávali víru? Oni nemají co předávat. Jo. Takže tady musíme počítat s tím poklesem. Ten je prostě, to je realita, s kterou musíme počítat. Na druhé straně si myslím, že tady zvláště v 80. letech chaloupky
práce s mládeží, salesiáni a jiný, prostě ty, tak, že prostě tady je určitý množství rodin mladých, jo, který pokračují dál ve farnostech, jsou společenství rodin. To je něco, co je určitý zázemí, z kterého něco vyroste. Nebude to hned, ale prostě sází se, jo, jak někdo přísloví říká, prostě vidí vajíčko a chtěl by slyšet zpívá ptáčka, jo. To prostě všechno má svůj čas, jo. A takže musíme mít i tu trpělivost, i tu důvěru i v boží vedení. Často se třeba jeden kněz mi vykládal, že poprvé slyšel o Bohu na pionýrském táboře, tam ho poslali rodiče a tam byl s nima kluk, který se začal večer modlit, jako prvňáček, jo. A teď prostě, co to děláš, prosím tě, no, modlit se. Co to je modlit? No, mluvím s Bohem. A co to je Bůh, jo? A ten prostě za ten měsíc, co tam spolu byli, tak oni se začali modlit, sourozenci, jo? A ten se stal nakonec knězem. Že i takhle vlastně může člověk přijít k tomu povolání nějakému. Takže nebojme se. A potom další věc je, jaký má vliv církev ve společnosti. Mohlo by se říct, tady bylo řečeno, že prostě ten vliv, prostě, že by církev něco znamenala ve společnosti, že to tak jako, a myslím, že to není pravda. Zaprvé ve farnostech. Nejucelenější skupina ve farnosti jsou věřící, kteří chodí do kostela. I když je jich málo, tak oni ovlivňují, že se světí zvony, že se slaví hody, že prostě různé takovéhle věci se dějou, hody se slaví. Takže to se nedá podceňovat, tyto věci. A potom věci, které se daří. Tříkrálová sbírka. To je obrovská věc a tam se vychovávají mladí lidé, děti se vychovávají k tomu, že oni jdou z kůži na trh, oni jdou, místo aby prostě seděli u toho počítače, tak oni jdou a mrznou a ještě prostě někdo třeba jim vynadá nebo něco, jo? A oni vlastně reprezentují církev tam. Jo, ty děti. Takže ty jsou vtaženi, tam nejde vůbec o ty peníze, ale tady jde právě o to, že ti lidi se vlastně nějak staví se za církev, ty děti. Jo. A to přinese plody časem. Betlémské světlo, to vzniklo v laickém prostředí v Rakousku, jo. Ale u nás, tam se to říká Friedenslicht, jo. U nás je to betlémské světlo, a je to tak rozšířené a do toho se zapojili i lidé, kteří jsou úplně mimo církev, ale prostě něco půlnoční. Jo. Zase, já si vzpomínám, když jsem byl bohoslovec, tak jsem tady sloužil na půlnoční jako bohoslovec, no a to přišli, vtrhli do kostela tí chuloši a tak dál, a teď to prostě tam bylo, že nebylo slyšet vlastního slova. Dneska tam ten kostel je zaplněný lidma a všichni důstojně mlčí, nebo se i k něčemu přidají. Jo? I když už uběhlo tolik roků, 30 roků uběhlo, tak ty půlnoční pořád trvají. Jedete kolem zbytov a vidíte prostě plnost světýlek, ateistický národ. Ale čemu? Proč tam děti ty světýlka dávají? Je to jenom prostě nějaký atavismus nebo něco? A nebo je v tom prostě jakýsi podvědomí toho, že přece člověk nemůže skončit, když umře? Jo? A že tam nějaký ten vztah je. A na téhle věcech je asi potřeba stavět. Díky. Tady zazněly velice zajímavé podněty třeba právě k tomu tématu pastorace mládeže a vůbec tedy výchovy křesťanské mládeže. A já si myslím, že v tomhle směru je to taky do jisté míry povedná zkušenost naší církve po roce 1989, kdy tedy se v mnoha ohledech navazovalo na zkušenosti právě z doby komunistické diktatury, navazovalo se na Chaloupky, navazovalo se na řadu společenství mládeže, které vznikaly
poloilegálně, ilegálně. A po roce 89 se vypracoval i určitý plán toho, že tedy vznikaly diecézní centra mládeže a vlastně se na tuto skupinu sociální soustředila pozornost pastorační. Myslíte si, že v tomhle směru se dělá dost pro mládež ze strany církevních struktur, ze strany církevního společenství, ze strany biskupů? To je velmi těžké říct, protože je to úkolů je mnoho, nebo lidí je mnoho, jo, ale úroda je veliká, ale dělníku málo. To už kdo si řekl kdysi dávno. Jo. Takže dost nikdy asi toho neuděláme. Asi to nikdy dost, aspoň co si myslíme, ale vždycky můžeme udělat něco víc. Něčeho se k něčemu může přidat. Ale z malého semínka pak vyrostlí veliký strom nebo veliká rostlina a horčičné semínko, jo, taky máme v evangeliu o tom podobenství, příběh. Takže já bych to tak necenil, že jestli máme moc, nebo každý udělá to, co může. Jo? A pak Pán Bůh to už rozmnoží, on to pak rozmnoží. Já si vždycky připomínám v této souvislosti příběh, když rozmnožení, zázračné rozmnožení chleba. Když Ježíš se ptá, máte co, ví něco? Jo? Čili tam ty chleby a ryby mu dali a on pro 5000 lidí to rozmnožil. Ale on potřeboval z naší strany, abychom mu něco dali. Jo? Malinko, bych řekl, porovnání s tím, co on rozmnožil, to bylo nic. Ale něco bylo, či on potřebuje naši aktivitu. Ona je mizerná, ona nestojí nic, ona je má, ale ji potřebuje. Jo? Či to, abychom nestráceli, že my chceme všechno udělat. A když já na to nestačím, tak to neudělám, tak se na to, tak to zanechám. Ne, právě v té skromnosti, v té pokoře udělat to, to malinko. V evangeliu je mnoho takových případů, ta žena, která dala ten peníze a tak dále. To málo, dalo všechno. Jo? Či člověk dělá málo, dá všechno. Té své aktivitě. A Bůh to rozmnoží, z toho potom může vzniknout obrovské díla, které ani si nedokážeme představit. Ale bez toho našeho mála nevznikne. No, já si myslím, že pořád máme větší prostor, co bychom mohli dělat, než máme síly, abychom to dělali. To vždycky tak asi bude. A pan Ježíš říká, že je hojná dělníků málo. Čili to platí stále, tady tato věc. Na druhé straně je tady určitá vrstva lidí, a to je lhostejnost těch lidí, kterou se těžko dá prolomit, jako ta lhostejnost. To musí, až Pán Bůh s tím může něco udělat, že najednou ten člověk prožije něco, ale teďka se stal biskupem nedávno, ten pan Farás, jo, tak říká, šel jsem zavírat kostel a teď tam nějaký si mobilem si tam zjišťoval kontakty na farnost. Říkám, jestli něco potřeba, jsem kněz, tak přijde na faru, tak co byste si přál? On říká, já mám všechno, ale zjistil jsem, že mě něco důležitého chybí. A to je ten bod, jo, kdy
kdy prostě nemůžu říct jako kněz, já teď nemám na tebe čas, nebo prostě, kde je potřeba to využít. Ještě taky, jak kněži byli formovaní, ti starší kněži byli formovaní prostě pro tu normální duchovní správu, prostě tu, ten provoz, jo, takovej, a mnozí jako nemají tu formaci ještě. I ta kněžská formace se mění, i prostě co po koncilu, jo, to smýšlení nové, ten pohled na ty lidi mimo církev a tak dále, tak tady v tom, a ještě jedna důležitá věc je, co má obrovský vliv, tak je vlastně ty technologie různé, ať je to prostě, ať jsou to ty technologie prostě mobily a tyhle věci, počítače a tak dále, to má všechno vliv na lidi, jo? Tak na jejich rozhodování, na jejich vůbec denní režim. Jo? Takže a to byl takový šok i po tom 90. roce, když se to uvolnilo, že teď měli na jednou možnost, může jít jako oper, nebo může jít tam študovat a tak dále. Takže tyto věci všechny jako nějak sečetly a je to krize, který neprožívají jenom my, ale prožívají celý svět, vlastně, který se musí nějak, církev musí znovu najít, jak to v tomto novém světě musí najít svůj způsob, jak lidi oslovovat. Třeba teď ta konference o mládeži, co byla ta synoda, že tak vlastně ta hledá tady tyto cesty. Tady zazněla slova také o významu svaté Anežky v roce 1989 a vůbec tedy o významu těch našich svědců v souvislosti tedy s desetiletím duchovní obnovy. A nepochybně tady se dá říct, že i po roce 1989 tady zůstaly některé tradice zachovány a vlastně se udržují i v té porevoluční době jako duchovní propojení věřících, ale samozřejmě i určitě části veřejnosti s těmi našimi duchovními patrony. Stačí si tady připomenout v rámci moravských diecézí nebo tady na Moravě cyrilometodějskou tradici, v rámci českých zemí zase tradici svatováclavskou. Jsou tady vlastně ale i novodobí svědci, kteří třeba jsou i z řecko-katolické církve, významní svědci víry Pavel Vojtič, Vasil Hopko a Trčka. A mě by tedy zajímalo, jak vy vnímáte další třeba práci s tím duchovním odkazem a duchovním dědictvím lidí, kteří tedy nás předešli a jsou vlastně už tedy patří na Boha jako svědci. Jak vlastně zacházet i s tímto duchovním odkazem, který nepochybně tady s námi taky je, zůstává a nějakým způsobem nás ovlivňuje? Byly vzpomenuty tyto takové známé jména, biskup Blahoslavený Hopko a Gojdič i Dominik Trčka tady z Moravy Blahoslavení, ale já bych spíše, to jsou takové známé osobnosti, ano, to každý je zná, každý ne, ale mnoho lidí je zná, ale je třeba objevovat těch, který neznáme, udělat z nich také, popularizovat, oboznamovat, protože takových lidí to nejsou dva, tři, on je desítky a stovky, bych řekl, které jsou a mohou být naším vzorem a tak to zalidní toto naše svaté pole, abychom dokázali, protože na každou situaci můžeme najít
nějakou odpověď na každou situaci, některé svatý se tam akorát, jak to je žena v domácnosti, nebo ta, to děvče, teď je 16 leté, ta Kolesárová, nebo ten Salesián, jak na Slovensku, Titus Zeman. Nebo další, určitě tady jsou kandidáti, i je mnoho, na které se můžeme obrátit. A ano, první byla Aneška, jo, tak Aneška je jako taková, která jde na první jako v čele. Ale za ní, pokud by nekráčel celý zástup panen a svatých, tak to by nemělo nějakou velikou hodnotu. Pro ní ano, ale pro nás ne. Čili vidět a poukazovat, že ano, ona byla první, ona žila tak, ale za ní šel zástup ještě další, který zas přitáhl, zas další lidi a jen tak můžeme posvětit tento svět, jinak nemáme šanci, jeden svatý neudělá celou tu práci nebo celý ten tu řetěz vytvořit, abychom přeměnili tento svět. Děkuju. Já bych to ještě rozšířil na ty svědce všedního dne, na ty lidi, na ty babičky, které vydrželi třeba v pohraničí chodit do kostela a vlastně, že tam vůbec ten kostel byl otevřený a najednou se tam třeba otevře fabrika a teď tam se nastěhují lidi a najednou ten kostel se i zaplní třeba nějak. Jo? Takže to prostě jeden polský kněz je někde tam v Čechách, v Podkrkonoší, byl tam jeden jáhen, tam dělali tam duchovní obnovu nějakou a on je tam už léta na tom místě, jmenuje se Mariuš, křestním jménem, a on tam má v každé té farnosti má pár lidí, jo, a ještě jsou to lidi, prostě ani nemohou ke svátostem třeba chodit, protože jsou rozvedení, nebo mají v rodině problémy, ten dělá drogy a gamberství, já vím, co všechno, jo, že tam téměř není jako pořádná rodina, a ten kněz tam je a on s nima prožívá ten život. Doprovází tam těch pár lidí a je tam. Já si vzpomínám, když v Africe se začínalo, tak tam přišli, museli tam jíst nějaké ty housenky nebo něco, aby tam vůbec se dostali k těm lidem. Jo? Nebo tam přišli, umřeli na nějaké epidemie a tak dále, než se tam vůbec církev usadila, než tam vůbec někdo začal. Takže nesmíme podceňovat tady tyto místa a ty lidi, kteří tam vlastně jenom tím, že tam žijí svůj život věrně, tak to. No a potom pokud jde o ty různé vzory a tak dále, že tak my máme dva teďka vlastně ty kandidáty blahoslavenství, Pátr Debora, Pátr Bula, jo. A právě díky Orlu, tak se daří vlastně, že se pomalu s nima i mladí lidé seznamují, jo, že prostě tady, že prostě dneska mladí lidé třeba, když někdy vyžmuju, tak já se ptám, proč jsi vybrala tady to, nebo vybrala tohoto, jaký jsou ty, jedno z nejčastějších jmén je Matka Teresa. Jako, to je zajímavé, že vlastně jaký inspirace. A nebo Pátra Pio. Tak jsem se ptal toho kluka, proč jsi vybral Pátra. Já se rád modlím. Tak to je vidět, že v těch lidech působí Duch Svatý, že to není. My to nevymyslíme, nebo to tam zasadí to semínko Duch Svatý a ono roste. Jo. Tak pro zasmání jenom taky Veronika. A říká, proč jsi vybrala Veroniku? No, jednak ona tak se přihlásila k tomu pánu Ježíši, tam prostě nebála se. No. A potom ona je přece patronka fotografů.
No jo, jasně, že jo, s tím negativem vlastně, že jo. Tak to teďka šířím, tady toto, že je, proč ne, že jo. A to propojuje vlastně i s tím světem, a potom teďka papež vydal tu encykliku o svatosti, jo. Že vlastně každý je povolaný ke svatosti, že to je něco, co je to vlastně, kdy člověk, který poctivě žije Boží vůli, tak v té chvíli, když ji žije, tak je svatý. Jo? Je to, odpovídá Boží představě v té chvíli. Jo? Čím je to častější, tím víc je svatý, tím se blíží prostě tomu ideálu a zraje pro věčnost. Tak, děkuji. Teď jedna z mých posledních otázek, ještě předtím, než zazní otázky z publika. V současné době, nebo současná doba je nejenom v naší republice, ale určitě v celém světě velice silně poznamenána určitým strachem, obavou z dalšího vývoje tím, kam bude směřovat naše civilizace. V současné době samozřejmě vidíme určitý strach z toho, že dochází k nějakému kulturnímu nebo rýsujícímu se kulturnímu střetu, tedy mezi, dejme tomu, světem naší civilizace, západní civilizace. Neodvažuji si ho nazvat křesťanský, protože si myslím, že západní civilizace už hodně ztratila ze svého křesťanského charakteru, a tedy světem islámu nebo tedy jiných kultur, které přichází v souvislosti s migrací, s velkou tedy migrací z jiných kulturních okruhů. A do toho vlastně určitá snaha vlastně hovořit o křesťanských hodnotách současného světa, ale spíše tedy s tím někdy ideologizujícím znaménkem. A na druhé straně třeba postoj papeže Františka, který tady vyzývá k postoji k dialogu. A vlastně ta situace samozřejmě i u nás je poměrně někdy málo přehledná, protože křesťané jsou někdy znejistěni i právě v těch základních otázkách. Takže mě by zajímalo, jak vlastně na tuhle situaci, kterou bych já nazval do jisté míry kulturní krizi nebo kulturní výzvou, by měla naše církev, naše církevní společenství reagovat. Já jsem kdysi mluvil s jednou, a to v Římě jsem byl, s jednou paní, která ale měla nějaký, zakladala tam nějaké hnutí, a jsem říkal, ale dialog, jak můžeme vést dialog? A on říkal, dialog se může vést jen ten, kdo je dobře znám, pozná svoji nauku. Že sám o čem bude dialogovat. Nemůže vést dialog někdo, kdo o tom vlastním neví nic. Jo, ten se pak jen dostane do problému a do slepé uličky. Takže toto bychom si měli uvědomit jako křesťany, že my můžeme vést dialog jen tady, když budeme skutečně křesťany jako křesťany, ne kdy budeme povrchní nějací, co si tušíme o něčem. Jo, to ať ten raději, podle mého názoru, neříkám, že to podle toho se musí řídit, ale raději žádný dialog a nevede. Kdo si není jistý se svou pravdou, kdo svoji to tedy nepozná to, co má hlásat, o čem má mluvit, o čem chce toho druhého přesvědčit.
Děkuju. Já bych jenom to potvrdil. Já myslím, že pokud jako chceme, aby církev šla dopředu a křesťanství se udrželo, tak je musíme žít. Bez toho to není prostě dobře možné. Mluví se pořád o křesťanských kořenech, ale musí to být živé kořeny, z kterých se čerpá. Jo. Jestliže z nich nikdo nečerpá, tak to nemůže nic přinést. A teď prostě tady má určitý význam i tradice. Tradice, která nám pomáhá vlastně přebírat z té minulosti, ne ten, jak to říkal Jan Pavel, Jan 23. říkal, tradice neznamená uchovávat popel, ale udržovat oheň. Čili rozlišit, co je prostě, co už se přežilo a co se netýká ani nauky, ani mravnosti, ale co se týká toho způsobu, jak se to žije, a prostě vnést to do té nové společnosti a zachovat to podstatné, co je potřeba zachovat. To je prostě, a k tomu nám může pomoct i třeba folklor, jestliže je živej. Třeba mluví se o genderu dneska hodně, jo? Tak já myslím, že nejlepší obrana proti genderu je, když kluci a děvčata mají tanečky někde na venkově, jo? Když prostě prožívají ty vztahy prostě chlapec, děvče, jo? Rodinný život, Vánoce, jo? Advent. Tyto všechny věci jsou postaveny vlastně na kultura celá, že to je, abyste lidi uvědomili, že jestliže se tohleto ztratí, tak se vlastně dětím ohrožená celá kultura. Tak já děkuji. To by napadlo, že to největší nebezpečí, které nám hroží v západní civilizaci, je právě individualismus. Jo, to oddělení se, uzavřetí se, sám pro sebe žít, nezajímat se o druhé a chtět ty druhé jenom využít pro sebe. No ale individualismus. Já jsem kardinála toho holandského slyšel nedávno, říkal, že největší problém u nich v Holandsku je takzvaný hyperindividualismus, dokonce až to nazval. Tak, děkuji. Já bych tedy ukončil tuhletu část a přešel k vašim dotazům tady z publika. Tak ten první dotaz, asi tedy nejspíše na oba. Jak církve postupovaly v případě kněží, kteří otevřeně kolaborovali s minulým režimem? Tak co se pod tím kolaborováním myslí? Buď donášeli, buď se stali spolupracovníky tajné policie, STB, nebo chodili jenom na ty setkání pacem interis a tam pasivně seděli a pak, aby měli pokoj. Čiže jsou rozmanité stupně té spolupráce, to vzpomínaný případ toho kněze, který jako záměrně škodit chtěl, jo, takže to jsou rozmanité, jeden ze strachu, jeden skutečně chce škodit a jeden možno je z povrchnosti, že ho to nezajímá, tak aby má pokoj, tak dobrý, jo, tak jsou rozmanité druhy. Já jsem, když padl komunismus, tak jsem byl ještě laik, takže jsem nebyl ani kněz, tak já nevím, to bylo věc těch novo jmenovaných biskupů, kteří pak museli se s těmi kněžími, někteří se přihlašovali, někteří se věděli, byly nějaké seznamy cibulkové, nebo jak se to nazývalo, tak podle toho se tam vycházelo z toho, nebo z jiných těch, toho Ústavu paměti národa, taky tam bylo něco, tak buď se s nimi mluvilo, nebo tady asi otec generální vikář bude vědět více, měl v tom více prsty než já. Já jsem neměl žádný takový případ.
Já spíš vím méně, protože to byly rozhovory, které měl otec biskup s těma kněžíma. Vím, že jednal velice milosrdně s těma lidma a že mnozí prostě jako přišli a že se cítili jakoby osvobození tím, že to mohli říct a že měli další úsek života. Někteří z těch kněží sami si požádali třeba o to, že šel do nějaké vesničky, kde dožil svůj život. Je to člověk, křesťan, kněz, boží dítě, čili je potřeba i tenhle ten pohled mít, toho milosrdenství. Takže to pomaličku tady tyto věci vymizely, že mnozí třeba i v tom stáří vysokém tak ještě jako sloužili tak jak mohli, takže myslím, že je potřeba být na druhé straně, je potřeba jako ocenit tu věrnost zase těch kněží, kteří riskovali zdraví, život, ztrátu prostě místa, jo, vězení, jo, kvůli věcem, třeba ten zákon o zabezpečení církví byl zneužívaný státem, že tam bylo 2 roky vězení za nedodržení toho zákona, ale to se mělo týkat toho hospodářského zabezpečení, ale zneužívalo se to, když kněz, který neměl státní souhlas, šel zaopatřovat do nemocnice, která nebyla v jeho farnosti, tak na to mohl být odsouzený až na 2 roky, jo. Což bylo zneužití vlastně toho zákona, čili potom byli někteří, kteří byli jako vystrašení nějakým způsobem nebo nějakým způsobem chycení i třeba někdy jako na, já vím, že v litoměřické diecézi prostě zavolal někdo, tady potřebuje zaopatřit a ono to bylo v sousední farnosti, tam na něho čekal církevní tajemník, který ho zavolal a za to ztratil souhlas ten kněz. A když někdo potom v takovém případě prostě trochu třeba spolupracoval, nebo tak těžko odsuzovat. Že? No, tak. Díky. Tady ta otázka si myslím, že je přímo na pana biskupa. Jak vnímala řecko-katolická církev rozdělení republiky, asi myšleno v roce 1992? Tak vnímá, tak my jsme do toho se nemohli nějak k tomu vyslovit. A církev jako taková, tak to svoje opatření udělala tím, že se založila poštovský exarchát v Čechách. Takže samostatní jednotka církevní, a první biskupem byl biskup Ivan Ľavinec, no a pak já jsem druhý, jo, že se ho samostatnila tato jednotka taky. Ono původně to bylo jedno, v jednom pod Prešovem i české farnosti, které bylo málo, velmi málo, ale byly 3 nebo 4, nebo Brno a Praha, myslím, ani nevím, jestli něco ještě na severní Moravě bylo, jenže pak začali přicházet Ukrajinci stále víc a víc a tím pádem, že to máme dneska 20, vyše 20 farností, hlavně v těch větších městech, takže to bylo asi prozřetelnostní, že se to založilo, protože tehda v tom 96. roce bylo o 5. bylo 8 farností v České republice, dneska je 20. jsou celkom živé, takže a těch věřících přibývá, takže myslím, že byl to vhodný krok. Tak, děkuju. Tahle otázka asi pro oba si myslím. Jak hodnotíte řešení otázky skryté podzemní církve po listopadu 1989? Tak my jsme to neřešili, já jsem to neřešil, no tak řešil vlastně, když to tak mohu říct, jo, určitá skupina zůstala, která se od toho odvolávala, 22 kněží bylo, ale já jsem ještě nebyl biskupem, to byl můj předchůdce, subkondicionem světil, jako znovu světil ty ženaté kněze, který
patřili do té skupiny, kteří se přihlásili, kteří byli tak přeškoleni a pak se zapojili do pastorace a řecko-katolické církve. V současnosti tam jsou ještě 2-3, len zůstali už prakticky tam. Mnozí zamřeli, mnozí jsou už emeritní a tak, takže tady už jich není moc. Takže to, takto se to církev řešila přes to začlenění, aby se tak nevytvářely nějaké nové církve. Já myslím, že až taková tendence tam nebyla, ale mohla být. No. Takže dneska už to není aktuální otázka, podle mého názoru, aspoň nevím, jestli něco nové vzniká někde, ale myslím, že ne. Já si myslím, že také, že už je to vlastně dneska věc, která je už pase. Velmi si vážím kněží, tajně vysvěcených, kteří přijali tady tento rozhodnutí, pokud tam nebylo úplně jasné, prostě, že to svěcení je platně uděleno a kdo světí a podobně, že prostě přijali to, že prostě bylo to svěcení sub condicione, pod podmínkou. Tam to neznehodnocuje tu činnost toho kněze. My, co máme v katalogu některé, tak tam je uváděný svěcení, tam uváděný to, kdyby je to zpochybňované třeba, jo? Čili proto původní svěcení je tam uvedené, jo? Čili on, ale může si být jistý, je to pro dobro toho kněze, že prostě nemusí mít pochybnosti, že by to nějak nebylo, protože jako, myslím, já zase o tom tolik nevím, protože toto řešili taky biskupové vlastně, ale vážím si těch, kteří to přijali jako přání církve, jako přání svatého otce a kteří slouží, nebo sloužili, někteří už odešli na věčnost, jo, velmi dobře sloužili jako zpovědníci a podobně, tak, že to dovedli přijmout, že tam byla ta s pokorou prostě jako rozhodnutí církve. Tak, děkuji a tady poslední dotaz z řad publika, účastníků dnešní diskuze. Co říkáte na tuto dobu? Mám na mysli úplné popírání desatera v zákonodárstvích evropských států, jak lze čelit této snaze nové totality? Asi myšleno i otázky genderu a podobných vlastně tendencí. No tak to je otázka, která vlastně nás přesahuje, no, protože to je, bych řekl, záležitost možná poslední let, pro 5 let, já nevím, je to až tak silně, že by to vycházelo na povrch, aspoň to je, jak já to sleduji, podle mojeho názoru. Ano, už tady byly náznaky, ale nějak jsme to nebrali moc vážně. Ale teď se zdá, že je to vážnější, že se to myslí vážně a že je to koordinovaná akce a že chce se jakoby nová ideologie tady včlenit nebo nám před nás úplně, kde člověk sám sebe tvoří, kde člověk sám od sebe závisí. Já nechci to, co Bůh chce, nechci to, co má nějaký plán, to, co já chci, toto bude. Jo, čiže sám člověk sám sebe Bohem chce být. A to je velmi, není to poprvé v dějinách, a je to velmi, velmi smutné a velmi nebezpečné. Já jenom bych k tomu dodal toto, že některé ty věci jsou závislé na poslancích a na politické reprezentaci taky. Jo? A že by teda měl, když prostě jde někdo z nás volit, že by měl zvažovat, jestli komu dá svou důvěru, komu svěří vlastně ten, kdo ho zastupuje a kdo jeho jménem jedná.
To myslím, že je, málo si to uvědomujeme, že my vlastně dáváme na ty 4 roky, nebo co, dáváme tomu člověku jakýsi mandát prostě a taky někdy, že je asi i potřeba zajít za tím poslancem, který byl zvolený za tu oblast a prostě třeba po něm něco žádat, nebo si nebo mu něco vysvětlit. Já jsem kdysi, když se mělo poprvé jednat o snacích těch homosexuálů, tak znal jsem se s jedním starostou, který byl poslancem, a ten věděl jsem, nebo dozvěděl jsem se, že on to chce podporovat z dobré vůle. Jo. Tak já jsem za ním zašel a vysvětlil jsem mu to. Jak to, co potom, já jsem to ani nezjišťoval, co on potom udělal. Ale prostě cítil jsem, že já musím říct, prostě jak to vidím a proč církev prostě se k tomu staví takhle. Tady to, co nás jakoby ohrožuje, je ta globalizace, že my tady můžeme něco odsouhlasit, něco, ale pak se to smete nějakou tsunami takovýchto vedlejších nebo sousedních států velkých nebo nějakých korporací nebo já nevím, čeho možného. Takže i na to musíme dbát. Já myslím, že tam jedině boží milost a boží vedení nás může zachránit. Samozřejmě přitom dělat všechno to, co je v našich silách. Tak, já myslím, že to byl celkem optimistický výhled, že se spoléhat na boží milost a boží prozřetelnost. A já bych si tedy dovolil ještě položit tu poslední otázku dvěma ctěným diskutujícím, a to je, jaké perspektivy by viděli pro naši církev v současné době, co tedy vidí jako ta možná pozitiva, anebo i možná rizika do té blízké budoucnosti. Svědomí tedy, že všechno má v rukou Pán Bůh. Právě to je, jako na to nezapomínat, že vlastně všechno je díle Boží, takže my jsme tady jenom ti, kteří jsou uskutečnitelé, ti, kteří to realizují, ale i on to realizuje, je to naši část nepřeceňovat, ale ani nepodceňovat, kterou máme, která na nás záleží, od nás záleží. A od nás záleží taky mnoho. Jo, i když to vypadá velmi haličko, ale je to velmi, velmi důležité. Perspektiva světa je v Boží rukou, takže my nemůžeme nějak dneska říct, že bude to tak nebo tak. Jsou určitý osoby, které mají možná ten dar proroctví, ale já jeho nemám, takže děkuji. Já bych ještě se vrátil k té návštěvě papeže Benedikta v Brně, protože pro mě to byl obrovský zážitek takové jednoty vytvořené kolem Eucharistie a kolem papeže. Já jsem šel, byl jsem oblečený prostě, jako, aby bylo poznat, kdo jsem trochu, a šel jsem pěšky k nádraží, tam všude plno lidí, teď to tam ty dispečeři a ta policie a všechno organizovali, jo. Dojel jsem na místo, tam vojáci zase a vlastně celé město, včetně hasičů a všech možných složek, bylo zapojené do té jedné mše. A to byli vlastně lidé, kteří nebyli třeba věřící, ale kteří to dělali rádi, jo, kteří měli takovou slavnostní náladu. Jo. To si myslím, že mě to připomnělo trochu Letnice.
jo, takový nový jako začátek, jo, a že ukázalo se, že to není tak, že by lidi byli úplně lhostejní ke všemu a že by lidi tam čekali, ještě já jsem tam přišel za tmy, jo, protože jsem měl předprogram na starosti, a tak už tam lidi už tam čekali prostě na to, že a prostě zase, když se to rozcházelo, tak zase byla pořád taková, pak bylo ještě takové setkání pro ty, kteří, pro ty policii a armádu a tak dále, a my jsme to udělali rádi a my jsme si na tom taky vyzkoušeli vlastně spolupráci všech těch složek, od hasičů přes vojáky, přes, použili jsme všechny techniky, všechno možné jsme použili, jo. Ale bylo vidět, že to není jenom toto, jo, že to bylo skutečně, no a ten vlastně Brno bylo, tam byla ta kotva vlastně, tady měl papež mluvit o naději a tím bych skončil, papež Benedikt říkal, buďme klidní, církev není naše, církev je jeho a on se o ní postará. Takže já myslím, že to si zaslouží potlesk. Já bych chtěl poděkovat oběma diskutujícím, jak tedy otci biskupovi Ladislavu Hučkovi, tak i tedy otci generálnímu vikářovi Jiřímu Mikuláškovi, a myslím si, že to byl celkem i vlastně poměrně optimistický pohled na to, že přes všechny problémy, o kterých se tady dnes hovořilo a o všech vlastně i těch stinných stránkách církve, tak vlastně nám zbývá tato naděje, tato jistota, že tedy církev není jenom naší věcí nebo naší záležitostí, ale že je vlastně v rukou toho, který založil. Takže já si myslím, že vlastně je to i optimistický pohled do možných dalších 100 let, které můžeme vlastně jako církevní společenství prožívat. A já bych chtěl poděkovat tedy nejenom těm dnešním závěrečným diskutujícím, ale chtěl bych poděkovat všem, kteří se zapojili jak do organizace, tak vlastně do průběhu, tak i samozřejmě do debaty, prostřednictvím třeba dotazů na jednotlivé diskutující. Chtěl bych poděkovat také diecéznímu muzeu za to, že celou tuto dnešní debatu zorganizovala, i za všechny aktivity, které jsou s tím spojeny. A popřát tedy vám všem, nám všem, aby jsme tedy vlastně šli s tím optimistickým pohledem i v těch dalších dnech, týdnech a letech. A nyní bych si dovolil prosit pana biskupa o požehnání. Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Je tebe jménu, Páně. Thank you.